Dobrý den, já vás vítám u mýho... Dobrý den, já vás vítám u mýho dalšího videa, prvního videa na Shadow of Gun Zone. A teď si uděláme první díl, bude takový náhled a hrál jsem to, ale udělal jsem si nový účet pro vás a dal jsem si level 4. Poprvé jsem na to natáčel úplně od prvního levelu, ale pak mě to nešlo dát nějakou na YouTube, tak jsem to začal nově točit. Tady to je o tom, že prostě to je střílečka a tak dále. A jsou tady dva herní mody, Deathmatch a Zone Control. Pak tady můžete hrát s kámošema, já tady nemám, ano. Tím zvykem, který je. Tady jsou zbraně, já už mám dvě, Big Boy, ten je podle mě na začátek nejlepší. A pak Badny, to máte už zadarmo. Pak tady se nakupuje, tady je ta Big Boy. Tady prostě jsou všechny zbraně. Co si můžete představit? Už nevím, tady jsou sniperky. A tady je shop, to je tady to za zlatý. A já se nic kupovat nebudu. Tady je kasíno, tady když tak můžete něco vyhrát. Zkoumám, jestli se mi to podaří. No tak nic. Já prostě nepočítám to tam. Aby vyhrál. No tak jdeme hrát. Nejdřív ten Deathmatch. Co tady ukážem. Tak se vám to bude načítat. Jo. Tady to je podle mě nejlepší mapa. Na tady tu hru. Na Deathmatch. Jak to zabijeme, no. Jo, když tak tady té hře se nedá mířit. To prostě se vám to zamíří, když prostě střílíte, jak se vám to přiblíží. Když tak do popisku na svůj Facebook. A Skype. Oh my god. To mi se stáží do všichni po mně. Dobrý. Jo, s ním se ani jednou neumřel. No tak jednou, no. Oj. No, když jsem vám mohl předvíst, tak se schazuje. A když tak to hraju přes Face. Měl jsem to na počítači, ale teďka mě to nějak nejde stáhnout, protože oni tam po mně chtějí, ať se zaregistruju a ne všechno anglicky. No jako ne, že bych neuměl anglicky. Jako trochu umím, ale... Tyvo. Tak tím se také schazuje, že prostě když se vám tam objeví červená lepka, tak prostě na to kliknete, přestanete střílet a kliknete na levým. A to prostě se udělá už sama pak. Vždycky vybíhám. Teď. Dobrý. Musím přiznat, že tady ta hra mě vůbec nebavila. Ale teď mě to docela baví. Ty boho, mě schodil, vidíte? A já jsem ho zabil. Ach, jo. Tak jdeme. Já nevím, o čem mám to mluvit. Třeba... No, tak mě teďka zabil. Ale tahle hra má docela dobrou grafiku, když si to stáhnete. Jako také na Face to nemá moc dobrou. Takže já bych vám to doporučil. A když tak, kdybyste mě napsali na Face nebo na Skype, kdybyste se chtěli natáčet, tak klidně můžu.
protože mi to vůbec nebude vadit s vámi natáčet, s vámi hrát. Takže se nebojte a napište mi. Že jako, stejnak víte, jak to dopadne, já vás tady rozmasakruju. Tak jako záleží, kdo tady tu hru hrál a kdo už ne. Kdo jí hrál, tak tady to už je profík. Tak to prostě už umí. Tak se jdeme podívat, jestli to není. Ať už tak ovládání je lehký, to je VSAD, tím se pohybujete dozadu, dopředu, doleva, doprava. Myší střílíte levým, jedničkou házíte granát, dvojkou něco, co si tam dáte a tak dále. Já pak vám ještě něco ukážu, až to tady skončí. Já, dobrý. Kolik ty mám 19 kg. Aj. Kilově jsem na tom nejlíp ze všech. Divo. Tak se jdem podívat. Ale pak vám ještě ukážu ten Team Deathmatch. A jako docela jsem se divil, jaký to má tady ta hra název. Když se to přeloží, tak to je docela dobrý. Stín pistole. Já to druhý jsem nepřeložil, protože dáme se po nemoci, když tak. Hej, ty boho. No, jasně. No, třetí místo, to ještě ujde. A třetí místo, 21 kg, úplně ze všech nejvíc. Ze všech nejvíc kg mám. A je blbý, že se to počíná na body. OK. Jo, tady vám chci ukázat, tady to jsem vám chtěl ukázat. To je, že prostě tady vždycky dostanete něco každý den za to, že přijdete. Já už jsem se jenom dostal tady tomu, no to bylo dobrý, ale pak jsem měl zaracha na komp. Takže tady ten magii, ne, počkej. Já jsem dostal tady ten box, magii, a pak tady ten do ní jsem nedostal. Takže to jsem musel dvakrát vyhrát. Jo, když tak tady toto je za peníze, ne, to je za tady ty goldy, a tak to nemá moc cenu. Když tak tady si můžete změnit jméno, změním, to nejde, ještě se mi to seklo, je dobrý, tak já si to změním na svoje mrtvé jméno. Ano, tak mě budete poznávat. OK. Bomba, dobré. A já se jdu podívat, kolik už natáčím. Kolik minut. 9. No a tak to ještě ujde. Takže teď se půjdeme podívat dál. Tak teď půjdeme na ten Song Control, ne? Tak chvilku počkejte. No teď jsem tady. Tak si jde na to. Jo, když tak vždycky po 10 minutách si budu dělat přestávky, protože to jinak nedám a na YouTubeko. Počkej 10 minut, to zmákne YouTubeko. Úplně na pohodu. Doufám. Jo, no zase tady ta mapa, jsem červený. No červená je dobrá mapa.
se jde. Jo, dobrý, dobrý. No, zase to máme všechno úplně. Já to nějak neovládám. OK. Jo, to teď začalo, ne? Jo, to teď začalo. Ty voho, proč to pořád mačkám? Ty voho! Jsem si vás nevšiml. Ty voho. Tohle moc nejde, no. Jako je to mnohem těžší. Než to. Vy se to přihazujete. Tak, šanci. Whatever, see. Jdem chtět vždycky ty hrášky, voho. Whatever, see. Ne. Oni se vždycky seknou jako myš. No, vidíte? To tady budu říkat takhle do konce. Já asi vypnu zvuk. Takže jako... Je to pořád čtve jako... Jak tady pořád do toho mluví. Tak jasně, raketometem na mě. Jasně, raketomet. Mějme tam granát. Ten se hází jedničkou. Tyvo, kdo to hraje na počítači? Nikdo. Tyvo. Tyvo. Tyvo, hele, já nemůžu nikoho trefit. To je debil. Dobré. Headshot. Ne, tak to nebyl headshot. Tak nic, když tak tady té hře jde o to, že prostě ten váš soupeř, teďka ten můj je soupeř, ten červený, ten prostě musí, ten modrej, ten prostě musí mít co nejméně bodů, nebo prostě zaberete všechny vlajky. To oni se pak nemůžou zrodit a postupně se jim budou ubývat body. To všechno je tady na bodech. Takže, kdybyste nevěděli, o čem tady jde, to je tohle. Oni se nejde. Jsme to obsadili? Ne. To je, no, 6 kg. Se na vás podíval, šanci. Moji. Nejste moji? No, počkejte chvíli, se na něco dívám. Dobrý. Zpátky. Ty voha, já jenom kliknu myší a hnedka s mě nad hlavou něco řekne. Máme jenom 59 bodů už. Pojďte o šanci. No, badmutku si neberu. Get. Míří na tom toho. No je dobrý. Tady to je vrtit ty komety jak větší. Já tady udělám jenom level 5 a pak skončím. Já vždycky udělám jenom jeden level, ale když až budu taková desítka, tak to prostě budu natáčet maximálně 20 minut. Wow. Maximálně granát. Come on. Tamhle jeden. Vylez.
díky. Dobrý, je mrtvej. Tamhle. Hodí mi granát. Ach jo, no. Jsem trochu aspoň ubral. Přepadeně. No, tady to se nějak nevyvíjí dobře. Tak aspoň mám kill asistent. Já jsem pořád, já jsem druhý. A já jsem první z našeho týmu. No. Takže dobře, jsem zpátky a promiňte za střih, ale tady byla máma, takže jste možná slyšeli. A jak jsem tak koukal, tak jsem udělal nový level. A jak jsem vám sliboval, že vždycky udělám level, nebo až bude taková 10, tak to bude už těžší. Takže uděláme do půlku, takže tady máte, takže tady tak co vyhrál, no. Tady se ještě podíváme na co všechno můžeme koupit. Ano. No, vždycky dostanu peníze za to, za nový level. Takže já si koupím snajperku. Ne. OK. Až teď snajperku. Já jsem nevěděl, že se mi to vyjde. No tak můžeme končit, tak? Takže